Takže čus, já vás zdravím a jsem tady s Nesralem. Čau. Ale Ovečka. A my vás vítáme u nové série z Minecraftu. Akorát už máme věci, protože se nám trošku nevyvedlo. Takže jsme to první videjko, takže jsme to nechtěli úplně celý od začátku, tak jsme si dali takhle. Já si myslím, že to bude dobrá série tohle. Bude přes nich aspoň tak, nevím, několik videí, nevím přesně kolik. Jak nám to bude vycházet časově hlavně. Jak vidíte, tak tady máte už hodně kamení. Ale já jsem admin na tomhletom, ale budu hrát v GM0. To se nebojte, protože to je pro natáčení, takže to si nechám. A my se dáme asi do práce. Já už jsem tady truhly. Pár truhel. Že mi hodíš nějaký dřevo? Jo, já ho dám potom do těch čestek. Mám jít ještě na dřevo? Ne. Já tam ještě trošku kopnu. Takže co budeme teď dělat, když budeme teda stavět ty česty, ale teď, až dostavíme ty česty. Co teď? Takhle by to mohlo být, ne? Jo. Zatím 2 stačí, ne? Co? Zatím 2 stačí. Hory. Tady to ještě trošku zadělám. No? Takže tak. A jinak. Nevím, jestli se nám chceš Nesrale představit. Jo, možná potom. A IPina bude v popisku videa. To se nebojte. V příštím díle nevím, co bude. Taky no. Protože vůbec nic neplánuju, teda. Nevím, jak ty. Taky ne, no, vůbec. Prostě nevím, co bude. Ups, to se mi trošku nepovedlo. Může to být takhle? Co? Počkej. Tady to ještě zadělám. Chtělo by to teď dřevo. Ani ne, hele. Já potřebuju teď na něco. A Tady já, nám za chvilku vyroste. teď se mi to trošku zabuklo. Budeme se tam muset dostávat takhle, no. Jak vidíte, tak jsme si tady udělali pár pecí. No. Ale ty pece bych asi dal pryč, hele.
Já vím, kam je dáme. Tak jedej To pryč. ne, já se postarám o design, jo? Ne, ještě to neboř, please, ten. Ten krafťák ještě ne. Teď si ho zboř. Tady máš krafťák. Ne, to je můj steak. Jo, přesně sem. Počkej. Sem. Počkej. Jo, ale dej ho tam, já ho potřebuju. Jsem ti ho házal. Já si myslím, že tohle je dobrý, ne? Do dolů a do toho. Ale tady je vajíčko od slepice, to se bude hodit. Mám udělat schody až sem nahoru. Prosím. Mám udělat schody až sem nahoru. Ne. Já je tam udělám. Aby to potom nebylo poznat, víš co? No ale já budu dělat... Já se o to potom postarám, potom se o to postarám. Ne, tohle si Já udělám... vím, co tam uděláme. Ne, já si tohle udělám úplně jinak. Ty nevíš jak. Nevíš vůbec. O tohle se postarám já. Kolik máš money? Co? Kolik máš money? 70 korun. Já 32 jenom. Máš poslední šanci, aby si zalez dolů. Takhle a takhle to nech. To už je nápadný, ne? To nech. A zadělej to tak. Takže my se asi budeme loučit z tohoto videa. Doufáme, že se vám to líbilo. Dejte like, při nejhorším koment a když tak dejte při nejlepším odběr. Takže čus. Čau.